V další části se s expertem na ženský fotbal Tomášem Kavkou podíváme i na českou ženskou reprezentaci. Ahoj Tomáši, minule jsme se věnovali anketě fotbalista roku a fotbalistkou roku se stala útočnice Lucie Voňková, která si vyzkoušela angažmá jak ve Slávii, tak i ve Spartě a dnes působí v německé Jeně a nedávno se stala kapitánkou reprezentace. Patří ona podle tebe a případně i některá jiná česká fotbalistka kvalitativně mezi evropskou elitu a nebo jí ještě něco schází? Tak musím říct, že bohužel asi žádná česká fotbalistka nepatří mezi světovou nebo evropskou elitu. Lucie Voňková je sice v Jeně nejlepší střelkyní svého týmu, ale Jena je v německé Bundeslize až 10. z 12 účastníků a je to tedy spíš boj o sestup. V anketě fotbalistka roku byla druhou za Voňkovou záložnice Kateřina Světková ze Slávie, která v loňském ročníku Ligy mistryň byla s 5 asistencemi nejlepší nahrávačkou Ligy mistryň, ale je jí pouze 21 let a je tam určitý potenciál u ní, ale myslím si, že na to, aby hráčka byla mezi evropskou elitou, tak musí přestoupit do nějakého velkého evropského klubu a tam ukázat a potvrdit své kvality. Ještě určitý potenciál má brankářka Vutíková ze Slávy nebo Andrea Stašková ze Sparty, ale to jsou všechno mladé holky a z české ligy myslím, že nikdo nemůže patřit mezi evropskou elitu. Takže myslíš, že kdyby třeba Vutíková přestoupila do toho kýženého Lyonu, tak že by už v té evropské elitě byla? To si myslím, že jo. Byla škoda, že tu nabídku nevyužila. Kdyby tam chytala nebo i třeba byla dvojkou, tak by to pomohlo a mohla by i nabrat více zkušeností a pomoci třeba i reprezentaci. Český národní tým má za sebou kvalifikaci na Euro. Ve skupině skončil třetí, což je v posledních letech takovým jeho častým zvykem. Češky dvakrát nestačily na Švýcarky ani na Italky. Co to podle tebe vypovídá o jejich současné úrovni, v čem se ještě nemohou měřit s těmi nejlepšími? Ono, česká reprezentace ještě nikdy nepostoupila na seniorské Euro a nevypadá to, že by se to mělo v blízké budoucnosti nějak změnit. Nedávno před lety ještě pod trenérem Dušanem Žovencem hráli Češky baráž a začalo tedy zvládnout postupu pouze dva zápasy, ale ani tehdy to nedopadlo. A myslím si, že ta chyba je v tom, že pouze málo českých hráček působí v zahraničí. Většina hráček je tedy z české ligy a česká liga, i když jde v posledních letech nahoru, tak furt ještě nemá takovou úroveň a pak když ty hráčky musí přepnout na ten mezinárodní fotbal, který je mnohem více o rychlosti, hráčky nemají tolik času na práci s balonem, často ten míč tedy přijdou a pak musí zase rychle napadat. Na to hráčky ze Slávy nebo ze Sparty nejsou zvyklé, protože z české ligy těm týmům ze spodku tabulky dají třeba 10-12-0 a ty zápasy tak neprověří. Reprezentační soupiska je velice mladá, jen kapitánka Lucie Martiníková a obránkyně Petra Bertoldová mají přes 30 let, jinak jde o hráčky do 26 let. Je zatím i nějaký cíl omladit kádr a napovídá ta kvalita mladších hráček, že by se nám tady mohla rodit úspěšná generace, anebo jde třeba o schodu náhod? No, nemyslím si úplně, že by v tom byl nějaký záměr omladit kádr, nebo třeba účelově do reprezentace nenominovat staré hráčky, to určitě ne. Spíš je to tím, že fotbalistky prostě a jednoduše nejsou tak dlouhověké jako fotbalisti. Oni mají své rodiny, jsou to amatérky, musí chodit do práce, takže na ten fotbal nemají tolik času. A jen tak pro zajímavost, když se člověk podívá na soupisky a statistiky v první lize žen, tak zjistí, že pouze 14 hráček v letošní sezóně starších 30 let nastoupilo do zápasu, takže tam opravdu ten reprezentační trenér zase nemá tak kde brát, když si vezme jenom ty hráčky, které nastupují v základu, jsou opory a ještě by měly chuť reprezentovat, tak nějak ty dvě, tři, možná čtyři hráčky starších 30 let po národním týmu, tak to nějak zhruba odpovídá asi. V letošní sezóně se slávistky probojovaly do osmifinále Ligy mistrů, kde vypadly se švédským Rosengardem, za který působí i legendární fotbalistka Marta. Loni dokonce sešívané prošly až do čtvrtfinále, kde nestačily na vítězky Olympic Lyon. V čem spočívá úspěch Slávy a jak z něho těží i reprezentace? Řekl bych, že ten úspěch, ten postup Slávy do čtvrtfinále Ligy mistrů, tam bylo tři hlavní faktory. Prvním byl los, kdy jak dánské Brøndby Koraň, tak ruská Zvezda Perm byly to hratelní soupeři. Nebylo to tak, že by to znamenalo jistou stopku ten los. Takže určitá šance na postup tam byla. Ne, že by slávisky byly úplným favoritem, to ne, byly outsiderky, ale ta šance na postup tam byla. Pak také trenér Anton Mišovec byl výborný trenér. Vyhrál se Slaví tři mistrovské tituly v řadě. Ten tým věděl přesně, co má hrát. Hrálo se systémem 4-5-1. Každá hráčka na tom hřišti věděla, co má dělat. Anton Mišovec má dvě vysoké školy, má UEFA profi licenci, opravdu výborný trenér. A tím třetím faktorem ještě byly samotné hráčky, kdy v podstatě několik hráček měl svou životní formu a ten tým neskutečně šlapal. Možná tam ještě trošičku hrálo roli štěstí, kdy nedávno Kateřina Světková v jednom rozhovoru říkala, že když dostala otázku, jaký je její největší fotbalový zážitek, tak ona řekla, že to bylo odveta osmifinále Ligy mistryň právě na hřišti Permu, že
Hrálo se tam v minus 16 a opravdu ty podmínky byly hodně zajímavé. Já jsem jako novinář měl možnost být u toho a musím říct, že v těch minus 16 mrzly mi prsty na rukou. Zkroutila se mi klávesnice na notebooku, vůbec nešlo psát článek. A v jeden moment tam dokonce slávistická stoperka vykopla mít z brankové čáry a kdyby to nevykopla, tak Slávě nepostoupila nikam. Takže to byl opravdu zážitek a roli tam určitě hrálo i štěstí. No a v letošním ročníku pak slávistky v prvním kole vyřadili kyperský Apollon Limassol a v dalším kole právě čekal švédský Rosengård. A to je tak těžký super, že tam Slávě byla takřka bez šancí. Hrála za něj Brazilka Marta, pak také makedonská hvězdná záložnice Nataša Andonova, takže tam opravdu Slávě šance neměla. A co se týče té reprezentace, ono to asi ve fotbale nefunguje tak, že když máte úspěšný klub, tak automaticky je úspěšná i reprezentace. Vzpomeňme si, jak Sparta pod Zdenkem Šťastným postoupila do čtvrtfinále Evropské ligy a pak, že by se to nějak projevilo na Euro pod Pavlem Vrbou, to se asi říct nedá, takže to bych nespojoval. A navíc ještě spousta hráček z nejrůznějších důvodů nereprezentuje. No a když si dáme tohle všechno dohromady, tak je podle tebe český ženský fotbal na vzestupu, nebo spíš zažívá určitou stagnaci? Český ženský fotbal je určitě na vzestupu, zvyšuje se přísun financí do ženského fotbalu, zvyšují se rozpočty klubů, vznikají nové ženské týmy. První liga jde nahoru, druhá liga se nově hraje celostátně. Slávie například v loňské sezóně přivedla první čínskou fotbalistku do české ligy v historii. Sparta se nenechala zahambit a přivedla první Němku a první Ukrajinku. Před pár dny pak Sparta podepsala 3 Američanky. Nejlepší moravský tým Slovácku má zase pro změnu 2 Kanaďanky. Takže i česká liga dokáže přelákat cizinky a nesmíme zapomenout ani na to, že Česká republika bude v květnu hostit mistrovství Evropy dívek do 17 let. Dagmar Danková pak také nedávno na tiskové konferenci prohlásila, že Česká republika by v budoucnu mohla dokonce hostit v finále ligy mistryň. To je výborné. A teď mi ještě prosím tě pověz, kde by si fanoušci mohli více počíst a nebo se dozvědět o českém ženském fotbale, kde k tomu najdou nějaký prostor. Tak přední české týmy jako Sparta, Slávie nebo Slovácko mají své oficiální profily na sociálních sítích, jak na Facebooku, tak na Twitteru nebo na Instagramu, takže veřejnost bych určitě odkázal tam, kde zjistí všechno podstatné. Oficiální internetovou stránku pro ženský fotbal má také patcher na adrese ženy.fotbal.cz. A v neposlední řadě dostává ženský fotbal také pravidelně prostor v pořadu České televize Můj fotbal.